Doop dap doop. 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 To přes 30 let a vždycky se hrozně na každý let těším. Mimochodem, takhle se ten balon řídí. Tam jsme si našli vítr, že jde na jih, tady u země jde na sever, tak jsem naklesal a vracíme se sem zpátky. Aha. Pak jsem zkusil prostě tu Sněžku, potom Tatry takhle na dílku a byl to pro mě opravdu ten symbol toho, že jsem se někam posunul, dokázal jsem něco jiného, co ty ostatní. A pak jsem si uvědomil, že jsem vlastně byl úplně první, kdo to udělal. Jo.